lidi, zdravím vás Adam a tady máme vytržnost, takže doufejme, že to vyhráme. No. Vidíte, hrál jsem trošku za kamerou. Tam z toho místa jsem utek kousek dál, takže už vám to nevadí. Já, tady. A ne, typni, ty vole, už mě dává. Do hedky, headshot, jsem mrtvej, škoda. No a jdu dál, víš, kde byl, někde nahoře. A, střelík tam. Jo, ne. Už mě to zabil, ty vado. Já to teďka moc neumím, no. Ledenáčku jsem třeba párkrát. Joj. Kde seš, ty šmejde? No tak. Jak se mi to seká trošku. Nejedno. A tady je! Sypni! Jak si může dobít? No možná už nemám na ní. Ale zatím mě zabíjí on. No tady je. Chcípni! Hans, daj můj brat, pomoc! Oni tak... Jo, mama. Jo, oni zase zabil. Čo chcípneš? Mama no života, tak to mě... Podržel, no on se hejbe totiž. Musím taky, ne? Ne, fakt, klikni si. Onem. A střel do něj. Tak blízko, on je ještě začampe, ne? No, hej, tak to je teďka. Kde je ten mučačos? Hej, teď ho dostanu toho svině. Chcípni. On je zas utéž, že? A už. Mi dobře střílené. Už mě zase zabil. Pravda, no, já říkám, že nemůžu střílet. Budu se muset naučit střílet. Kde jsi? A tady. Ne, to není. A tady byl. Čolej! On je tady. Chcípni už konečně. Kurník! Ej, tak to je vážně mazec, jak mě může zabít 1000krát. Já sám nevím. Ty vole. Už je zase zabil. Trenka, pochcanej trenka. Chcípni. Ne, tím, že nám střílet, no. Já to říkám. Jo! Hajzle. A tady je. No, už mám života, ne. Já chcípnu. Jsem chcípl, no. Ty vole. On vyhraje, že jo. Nikoho je dobrý, zkušený, já nejsem. Sypneš. Dobře. Teď se. On pěkně. Má nůž nebo co? Ty hajzle, ty chcípneš. A tady. Trošku hlasno. Ty vole, on má... Ne, nemá hlas stejnou. Chci... No, ale ze sadu, co ty? Zmrde.
Ne. Si myslíš, co ze zadu na mě budeš ťouchat, co? Určitě nějaký geo, když tam je vole v trenkách. Tam mítá v trenkách, ty vole. Nějaký dement, ne? Kdyby jsem měl AK-47, jak jsem měl tam. No tak tam taky pojedu, že? To jsem prohrál. Taky tak, ale ani nevím, kde je. A tady je. Prohrál jste, škoda. Než, kde seš? Doprknu. Jak jsem chcípl, no. Jo, co se dá dělat. Myslím, že to zase... Už ještě zmrdáme. Já ti ukážu. Ty vole, mám pilku! Neser. A už do tady nejdu, jak se nepokáčme. Že hned vytáhneš dvě úplnovky. Si to zasladí. Já odcházím ty demente, vole. Nech bejt. Nech mě! Pomoct! Uchylák. Nestřílej do mě! Vole ty! Vypadni. Na prdele! Padej. Padej. Konečně vypadl. Konečně. Jo. A do prdkna. Tak jsme zabili jednou, no. Jsem docela amatér, no, když to hrál asi nevím, po druhý, po třetí. Nyní jsem hrál sice dětačko, ostatní, já sám jsem já nestřílel moc. No jsem ani moc neplním, že to je prostě jenom ježdění a takový, dejte, myslím, větší zábava, dělej. Že je tady. Teďka, kudy jsem šel. A pěkně jsem ho potom závěrečně tak střelil. No super. No ještě na jednou, tyjo. Stavka nevadí, když mám 40 000. Kde jsi? Zatím není tady. Pořád tam není. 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 A už! Konečně! Vypni, chlape, blbej! Tak nějaký amatér. Jo! Chcípa. Kde se objeví? Jo, tady. Zabil mě, no. Já jsem zabil jednoho, on to tady. Jo, jsem někde uzdí. Je pak z téhož. A tady. A já teďka půjdu. Půjdu! Dobrý, no, docela. Já teď se mi chce... No to? No, jsem mrtvej, do prkna. Já jsem si to nehlídal. Chcípneš. Zarám se, hnusnej. Pomoc!
tady naučit, no prostě. Hej, točko. Teďko tam běžel. Aha, jdu. Ty vole. Já ho nevidím moc. Aspoň ho střel. No tak. No, dobrý, no. Já říkám, že nemůžu moc střílet. Kde jsi? A tady. Pojď jsem ho jednou trefil. Chci to jít. Už mám málo života. Já taky. No, ty vole. Ach jo. A tady. Ty vole. Už chcípl. Jo! Chcípl. Dělej! Sypni! Dělej! Do hezky. Jo! Sypni. No tak. Ne! Dva už na mě byli totiž moc. Pít! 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 Ano! Ale on je tohle. Jo. Ty jsi mi ho vzal. Ty kryple blbej. Ty lítáš. Co? Do prdele. Už zas mě zabili. O, prachy. To mě hodí, no. Nějaký peníz na mě. Ej, kde jsi? Tady je. Dělej. Po něm šít. Po něm. Po něm. Jo. Dobrý. Chci to. Že mi se zase. On je to ještě jiný. Sheriff on street. Sandro, jo, je tady. Nebo Sandro. Sandro. Jo. Nechci prostě. Pety. No, tady je. Dobře. Dělej, chci ne. Pojď. Ano. Aspoň trošku tamhle toho, no. Dělej, typni. Teď. No, prohrál jsem. Ty hajzle. Nestřílej, vole, do mě. Neší do mě. Hej ty hajzl. Pak se nesmí. No, já si tě najdu. A ne v tomhle díle. Tady ten hajzl pořád na mě tohle. Ve vězení, vole, do mě byla. Pak ještě mi napsal nasrat. Hajzl, no, utíká, srak. Tak to asi pro dnešek všechno a uvidíme se u dalšího dílu. Čus.